Takže čau lidi, tady je Agitba TV a Lukáš. A teď rozplakáme tam to hezký křeslo. Touhle palicí. A Lukáš má majný. Tak začneme teď. Tak lidi, jdeme na to. No, teď to mám. No takhle. Joj. Já se bojíš, že to vyletí. Já to prorazil! Hezký kámo. To je, já se toho bojím. Já se toho nebojím. Obrať ho! No takhle a teď do něj sekej. Tak a teď. Teď do něj sekej. Tak. Opěrátko. Počkat chvilku. Neuděláš, uhni. Když jsem byl malý, chtěl jsem být převodce. Já budu ničit věci. Budeš ničit a nebo bořič místusu. To znáš ty, kámo. Au. Proč to? Proč to nemezmeš to? Tamhle to? Z toho, proč to nemezmeš? Proč to nemezmeš tady o tak, to z toho takhle vytáhnout? No jo, logika, no. Tohle je tutoriál náš boží babičního. Už. Teď už to rýboucháš jenom do mrtvoly. Dámy a pánové, první kus. Za chvilku půjdu já, pak uvidíte mě. Já ho zlomím. Co? Já ho zlomím úplně. Já jsem mám tady to sedadlo. Pojď mi to sedadlo. Ne, či musím... Ne, počkej. Z čeho to je? To je materiál. Tohle, koukejte. Počkej, čum. Nusa! Sparta! Kde půjdu já? Ne. This is Sparta! Tak ještě jednou budeš muset. Dokud to... Až to zlomím. Tak to asi nepůjde, no. This is Sparta! Au! Já musím zlomit nějaký. Tak to nech, abys na křeslo. Počkej. Nech to, abys na křeslo. To se rozmátí. Běž tady na tu tyčku. Jo. To se rozmátí Lukáš, protože jsem zvládl.